Zatímco v první polovině dnešní vlny jsme si povídali jednak o Severském filmovém festivalu a pak jsme tak nějak malovali. Malovali jsme, ano. Ano, tak v té druhé polovině se budeme věnovat jednak medicíně Ano. a zaběžce. Pozor, taky ještě si zacvičíme samozřejmě ve fitzóně. Tak. Poslední dobou se velmi často stává, že naše vlny jsou tak jako monotematické. Někdy se zaměřujeme na festivaly, někdy se zaměřujeme na kulturu a tak dál. Dnes jsme se rozhodli pomáhat. Ano, my budeme opět v té zdravotní tematice a tentokrát si budeme povídat o celostním zdraví. Máme tady lektora a terapeuta celostního zdraví Daniela Čépe. Dobrý den. Dobrý den. Vítejte u nás. Odstartujte, zeptej se ty, jak nevypadám já tak blbě. Zvláštní pojem celostní zdraví. Co to je? Co to je? A stejně se zeptal ty. No, tak já jsem musel. Dobrá. Tak jde o to, že člověk není zdravý jenom po té zdravotní stránce, jakože vás nic nebolí, ale i po té psychické. Ono v podstatě lidi ani tak netrápí, že je něco bolí, ale že díky tomu nemůžou něco dělat a to je štve a tak dál. Takže častěji se setkáte s tím, že vás trápí nějaká psychika, než to bolení. A já to beru všechno dokupy, nejenom bolení, psychika, ale i to, jak člověk žije, dám to dokupy a udělám zdravýho člověka. Jak jste se k tomu dostal, nebo kde se vzaly takové ty počátky vašeho propagátorství? Aha. No, já bych řekl, že to je podobný u všech těch terapeutů. Člověk chce začít něco sám se sebou, něco zlepšit, něco udělat líp a najednou zjistíte, že vás to baví a že to funguje. A že chcete pomoct i někomu jinému. Občas. A kdy tohle to vlastně nastalo u vás třeba, tady ten... Kdy se z koníčka stala profese? Aha. No, já bych řekl, že úplně poprvé mě to napadlo už kolem někdy 18. roku, kdy mě bavilo si povídat s lidma. Když jim bylo náhodou líp, nějak se to stalo, tak jsem si říkal, to je dobrý, ale nechci dělat žádného psychologa, jako psychiatra nebo něco takového někde v blázinci, to mě moc neláká. Takže tam byly první nápady a pak jsem se s tím setkal, když jsem si říkal, tyjo, život dobrý, ale mohlo by to být lepší, co s tím uděláme. Takže takhle. A pojďme teda do konkrétna, jako s jakým problémem k vám lidé přichází? No, proč vás vyhledávají, proč vás volají? Dobře. Tak, třeba. Je to velice různé. Když to vezmeme po té psychické stránce, tam bych začal, tak chodí s tím, že je trápí manžel, manželka, že je trápí šéf v práci, nebo prostě nějaký to psychické trápení. Vy jste taková vrba, jako? No, úplně ne, protože u mě to funguje, já vám řeknu, jak to funguje. No. To bude nejjednodušší. Člověk přijde, otevřeme dveře, uvedeme ho dál, on mě řekne, co ho trápí, já to s ním vyřeším a s úsměvem odchází pryč. To je krásné. To je ta značka ideál. To je perfektní. A co se děje mezi tím? Mezi tím si sednem, já sedím zhruba takhle a on sedí tak nějak proti mně. A opravdu tak, jak říkám, on mi řekne to, co ho trápí, já ho navedu k tomu, co je příčinou, my to společně opravíme, doslova opravíme a ten problém je totálně vyřešený. To je u psychiky. Takhle. No, potom, když člověka něco bolí, tak zase on mi řekne, co ho bolí, ale tam mu to opravuju já sám většinou, trošku jinak energeticky. Takže co s ním děláte, že mu to opravujete energeticky? No, najdu příčiny té bolesti a doslova myšlenkově opravím. Bezkontaktně, takzvaně? Teda pokud by někdo vyžadoval kontakt, tak může být. A to se dá naučit, nebo to člověk má v sobě? Dá se to naučit. Určitě se to dá naučit. To znamená, že jste absolvoval nějaký kurzy, školení? U mě to bylo, první byl zážitek. Já jsem potkal takového pána a měl jsem nějaký potíž. No, on říká, hele, dobrá, mohli bychom to tady nějak vyřešit nějakou to psychickou stránkou, ale mě to moc nebaví. Začal si z toho dělat srandu, nicméně mě nebylo dobře, ale OK. Říkám, tak jo, to je jedno. No, stoupnul si za mě, 20 vteřin ticha, najednou obrovská úleva, výbuch smíchu, paráda. Tohle mě totálně dostalo a samozřejmě chtěl jsem vědět víc a naučit se víc. A kde jste se to dozvěděl, kdo vás to naučil? Naučil mě to tady z tohohle kraje Pavel Nývlt, je to doktor. Ten se to zase naučil v Americe od jiného doktora, ten se jmenuje doktor Kam Yuen, takový Číňan a ten to přivez z Číny. Takže tak. A jakého typu problémy jste schopen tímhletím vyřešit? Jakoukoliv bolest. Je to jedno, jestli vás bolí kolena, hlava, břicho, cokoliv, to je úplně jedno. A řeší se to na místě, to znamená teď hned, teď a tady okamžitě. A jako nezačne mě to bolet třeba za půl hodiny znova?
jakoby definitivně zbavíte člověka bolesti? Já vím, že to zní divně, ale To mě jako zní, jsem to že nechtěl máte říct normálně první, frontu teda. jako odsaď až na Špelberk, jako jo, před vaší Jak ten Zedníček v Básnicích, pardon, nechci se vám dotknout, ale Zedníček v Básnicích taky točil Virgulí a byla tam fronta, že ne? Jako. no, já tu frontu nemám, protože já když to takhle řeknu, tak samozřejmě každýho napadne to samé, co vás. Že? To byste tam měl frontu a to není To možné. je nějaký podezřelý, jako trošku. Je to podezřelý, je to jako přesně podezřelý, tak, jako. je to podezřelý, takže lidi se o tom dozvídají postupně, ale teď, když ke mně přijde chlápek, který má artrózu nějakého 3. stupně, teď ho bolej kolena, kyčle, ramena, úplně všechno a totálně vyřízený a sedne tam a je rád, že sedí a já mu to opravím a on začne skákat a všem říkat, že to má vyřešený, tak oni mu to ty lidi stejně nevěří. No to totiž zní strašně zvláštně, když vy řeknete, no tak on mě člověk řekne, jaký má problémy, já mu ho vyřeším, ono odejde domů a je celý zdravý. A proč to nedělají všichni takhle? Celý ne, my stihneme jenom tu část, to znamená, že někoho něco bolí, tak já neřeším jeho psychiku a vyřeším jenom tu bolest, ale lidi toho mají tolik, že to nevyřešíte jen tak hnedka. Takže přece jen to není až tak jednoduchý. Je to jednoduchý, akorát jde o to, kolik toho stihnete za ten daný čas takhle. vyřešit. Jo. To znamená, že k vám se objednávají lidé, chodí já nevím, na hodinu a co zvládnete za tu hodinku, zvládnete a jde další. Přesně tak. Takže máte nějakou ordinaci jako v uvozovkách. Kancelář. Kancelář. Říkám tomu kancelář, nejsem doktor vyštudovaný, takže kancelář. Kolik lidí se tady u nás tomu věnuje? No, téhle konkrétní technice se věnuje, dneska už to jsou stovky lidí. Ono to začalo vysloveně mnou, tím zážitkem od zmíněného Pavla, kdy on tady čerstvě byl z Ameriky a ještě to nikomu moc nepověděl a teď já jsem se proto tak nadchnul, že jsem to takzvaně vyhecoval, aby udělal nějaký kurz a začalo se to šířit a pak jsem ty kurzy začal dělat i já. Pak jsem se učil i od toho doktora Juvena, abych to ještě líp pochytil a tak no. Takže teď v dnešní době už je to docela rozšířené, dělá to spousta lidíček a funguje to výborně. Jediný je opravdu, že nestihnete celého člověka za tu 1 hodinku, ale třeba až za 2. Co na vás říkají doktoři takhle? Doktoři chodí taky na kurzy. Chodí doktoři taky na kurzy. Chodí se to učit, chodí dokonce i velice specializovaní lékaři, používají to v té své praxi, ať už na jenom uklidnění pacienta nebo vyloženě pomoc při nějakých těch operacích, aby věci tolik nekrvácely, aby ho to nebolelo, aby nebyl ve stresu, různé věci. A o čem to vlastně jakoby je? To, co To, co děláte, co jako používáte? při tom? Celostní medicína je jakoby obor jakoby komplexně, a my se bavíme o nějaké části. Chápu to dobře. Každý lidský problém se skládá z více částí. To znamená, pokud vás něco bolí, nikdy to není záležitost jenom těla. Funguje v tom psychika, vaše, když tak řeknu, spirituální část nebo ta duchovní, prostě to, jak to máte v sobě vyrovnáno nebo nemáte vyrovnáno, co jste v životě zažili, nezažili, plus teda nějaké to fungování toho těla fyzicky, tak jak to známe, jak se to popisuje. A na tohle všechno byste se měli dívat vždycky, ať už je ten problém takový nebo makový, vždycky se to týká všech těch oblastí. Takže celostně. Opravdu, jasně. dokupy. Není to jenom jedna věc. A vy to takhle dokážete vyřešit, když toho člověka nikdy neviděl. Pro mě je to i lepší, když o něm nic nevím. Takže vlastně jakoby stačí jenom, že ten člověk vám řekne, mě bolí koleno a vy zjistíte, jako, že vlastně problém je někde úplně jinde. Jako z toho, že on vám řekne, že ho bolí koleno? Ne, on mě řekne, že ho bolí koleno, to mě úplně stačí. A já pak už sám mám systém vnitřní, jak vyhledat ty příčiny. A pak použiju obyčejnou myšlenku a tu pošlu do jeho těla a ono se to opraví. Pořádáte nějaké kurzy? Nediv se, seš v televizi. Ale já se můžu divit, já jsem v televizi. Pořádáte nějaké kurzy? Pořádám kurzy určitě. Vysvětluju to, učím to ty lidičky, kteří chtějí, kteří mají zájem. A jinak ono to zní takhle hodně duchovně, hodně spirituálně nebo hodně nadpřirozeně, ale vemte to tak, ty kurzy na tuhle techniku dělám 3denní a už první den tam lidi mezi sebou si jeden druhým opraví rameno, záda, kolena. Prostě není to nic složitýho. Pochopíte, jak to funguje, začnete to používat a zjistíte, že vám to Člověk z ulice bez vzdělání medicínského. Ano. Dá se. My jsme tady nedávno řešili něco jako reiki, takový ty energie a tak dále. Ano, pane Biotronika jsme tady měli. A jako funguje to nějak třeba podobně? Ne, vůbec To je něco úplně jiného. Ne. Já lidem vůbec nepředávám energii. Jsem rád, že nějakou mám svoji. Vypadáte energicky, vypadáte, že byste měl šetřit zrovna. Nic takového nedělám. I když teďka u mě byl jeden pán a on říkal,
Já z vás tak krásně čerpám energii. Já jsem si říkal, no to radši nedělejte. Opravdu tady to funguje tak, že uvnitř sebe mám vyhledávací systém, který tam má každý, akorát o tom neví. Naučíte se ho používat, vyhledáte, co v tom druhém člověku nefunguje a pak použijete jenom v obyčejnou myšlenku. To je jako když se někam podíváte. To je úplně stejný. Prostě jenom se podíváte a v tu chvíli se dějou ty energetické opravy. Já říkám energetické opravy, ale oni se dějou v jeho systému, já tam žádnou svoji energii nevysílám. To znamená, mě to neunavuje, naopak mě to dělá dobře. Přijde někdo, kdo je bolavý a odchází, už není bolavý. No, tak to dělá dobře každému. A může tohleto praktikovat opravdu jako každý? Nemusí k tomu mít nějakou speciální, nějaké nadání nebo něco? Třeba dobře to dejí malým dětem. Takže ty vůbec nemají žádný praktiky, nic takového. Tam jde o to, že musíte přestat nad tím přemýšlet. Když nad tím přemýšlíte, jdete logickou cestou a ta logická cesta vás většinou zavede úplně někam jinam a vůbec nenaleznete ty příčiny těch problémů. Občas se trefíte, ale spíš ne. Takže musíte vynechat svoje běžné přemýšlení a věnovat se jenom tomu vnitřnímu vedení. To vás navede naprosto dokonale a uděláte, co máte. A u těch dětí tam je to snadný, oni ještě tolik nepřemýšlejí, takže jim to fakt hravě jde. Lepší, když nic nevíte, než když něco víte, to vás zatěžuje. No, kdybyste nic nevěděli, vůbec nic, a byli jste v životě šťastní, tak není co řešit, že jo? A teď lidi si myslí, že musí něco vědět, aby byli šťastní, ale čemu mi to je? Mně stačí být šťastný, já nepotřebuji nic vědět. Aha. Jak se v té své činnosti zdokonalujete? Nebo potřebujete se zdokonalovat, nebo jako byste na konci? Dokonaluju. Jde mi o tu rychlost. Je to, jak jsem mluvil o těch energetických opravách, tak někdy nebo většinou jich je potřeba víc udělat, takže potřebujete pracovat rychle. Je to o té rychlosti. Takže zvyšuju svoji rychlost, svoji produktivitu, svoji schopnost co nejvíc okamžitě opravit nějakou tu bolest nebo tu trápení. No vy jste takový škůdce, ale zdravotnictví. Teď vy za chvilku zničíte všechny nemocnice, ordinace a všechno. Těch nevěřících je většina, takže ono, než lidičky si zvyknou, že to jde a tak nějak ten ostych překonají nebo nějakou tu obavu z toho, jaké čáry máry člověk provádí, tak než se tohle stane, tak mu to chvilku trvá. Dá se nějak jako vysledovat prostě opravdu medicínsky nebo statisticky nebo vlastně nějakou jakoby oficiální metodou výsledek, úspěch toho, co děláte? No, pravděpodobně jo. Mám nějaké ty zpětné vazby od těch lékařů, kteří byli na kurzech, takže oni to používají a pak tam vidí v tom dlouhodobějším měřítku, jak mají pravidelně ty samé klienty, že teda tam ty vývoje jsou úplně jinak. Já jinak tohle z toho ověřené nemám. Pro mě je to ověřené jednoduchou cestou. Bolí, nebolí. Nebolí, takže není co řešit. Vlastně, když ten člověk jakoby v podstatě už k vám nepřijde, tak je to jakoby známka toho, že to asi pomohlo. Přesně tak. Internetové stránky, nebo jak vás najdeme? Najdete klasické www.celostní-zdraví.cz. Takže a jak přesvědčujete lidi tím, že bolí, nebolí? Takový jednoduchý to docela. To je takový asi nejjednodušší. No, přijdete, máte obrovskou bolest hlavy a za chvilku ji nemáte, tak celkem je jasný, že se něco stalo. Že je něco jinak. Dobře. To je si vás vyzkoušíme. Taková zvláštní jako... Pořád taky jsi ten nevěřící teďka? Já jsem trošku ten nevěřící, ale jako hrozně bych jako tomu chtěla věřit, jo. Ale pořád prostě mě nejde do hlavy taková ta nátura toho klasického člověka, nebo respektive vlastně ten systém toho, že jako člověk si většinou toho pacienta tak nějak táhne sebou, aby jako viděl ty výsledky a tak dále, aby mu jako ve finále ještě prodal ty všechny produkty, který potřebuje a ještě ty, který nepotřebuje. A vy ho vlastně jednou vidíte a pošlete ho domů zdravýho a vlastně jako máte po kšeftu. No ani ne, protože on to řekne dál, že jo. A nebo takhle. No, opravdu žádné léky, medikamenty ani žádné přírodní prostředky nepoužívám. Je fajn, když to někdo používá nějaké ty přírodnější záležitosti, když už teda musí, ale já nedoporučuji vůbec nic, prostě my to tam opravíme a co potom byste chtěli brát? A je hotovo. No.
To my si vás někdy vyzkoušíme. To my rádi přijdeme. Můžete Jo. klidně i hned teď. Ne, ale nás nic Nic nebolí. nebolí. A zrovna jak Jak na podporu. Dane, děkujeme za návštěvu. Děkujeme. Dobře. Mějte Díky se, brouka do hlavy jste nám No nasadili. to jo, v každém případě. Určitě. Budeme šířit dál, nebojte. Děkujeme. Děkuju, mějte se hezky. Mějte se, ať se daří, Naschledanou. naschle. Nashledanou. Tak, a když nás nic nebolí, ideální stav vyrazit do fitzóny. Ano, pilates si dáme.